Milé ženy, moc vás zdravím. Tady Sandra Vojvode, autorka projektu Žena s citem. A dnes bych vám ráda představila úžasně zajímavou hostku, Sofii Matej. Sofie, ahoj. Ahoj, Sandry. Zdravím všechny přítomné. Sofie má neskutečně zajímavý životní příběh. Začneme, hned se do něj ponoříme. Začneme u insolvence. Myslím si, že to je životní zkušenost, o kterou bychom většina z nás ani tak moc nestáli, ale Sofie je úžasným příkladem toho, že dá se do insolvence dostat, ale taky se z ní dá dostat. A to je pro mě extrémně inspirativní. Takže já ti předám slovo, Sofie, zajímá mě, jak ses do téhle životní situace dostala a jak se ti povedlo se z té insolvence potom vyhrabat. Děkuju. Já nejdřív ze všeho chci moc poděkovat za pozvání. Moc si toho vážím, že tady můžu být s vámi dneska. A začnu povídat o tom svém životním příběhu v bodě, kdy jsem začala, musela čelit psychickému a fyzickému násilí ze strany partnera. Tím to vlastně začalo všechno. A potom jsem se teprve začala dozvídat, jaké on vytváří dluhy. A až teprve po rozvodu jsem se dozvěděla cílovou částku, kdy za 3 roky našeho manželství úžasného on zvládnul prostě 3,5 milionu dluhů vyrobit. No a protože jsme neměli prostě rozdělené majetkové poměry, že jo, prostě klasické společné jmění manželů, tak samozřejmě ty dluhy padly i na mě. Takže jednoduchá příčina, jak se člověk dostane do takové situace, je, že se zamiluje do úžasného člověka. No, no prostě potom, samozřejmě rozvod a to bylo prostě půd sebezáchovy. No a potom teda následovalo 10 let, kdy jsem si skutečně připadala jako štvaná zvěř, protože prostě exekutoři si podávali dveře u nás. To prostě nepřeju nikomu tohle to zažít, to fakt nechcete, jo, tohle. No ale prostě potom díky těm exekutorům tak prostě přišla na řadu prostě ztráta veškerého majetku, takže dům, prostě všechno komplet. Tím pádem v té době jsem taky přišla o rodinu a přátelé, protože spousta lidí vás odsoudí, aniž by do toho viděli, jak se stalo, co se stalo, prostě nic. Člověk je okamžitě černou ovcí. No a takže potom už vlastně jako poslední krok přišla na řadu ta insolvence, což vlastně znamená záchranu. Když jste v takové situaci, tak v podstatě ta insolvence je východisko z té situace. Kudy se dostanete ven z té pasti. A jako fakt dneska jsem za to skutečně vděčná, jo, že naši zákonodárci prostě umožnili takovýhle způsob vlastně, obzvláště pro lidi, kteří se do těch problémů nedostali vlastní vinou, kteří prostě neholdují alkoholismu a gamblerství a podobně, jo, ale prostě se to tak stane v tom životě někdy a prostě je potřeba to řešit, no, takže tak jsem vděčná za tuhletu možnost. Mně to jako přijde úplně, ani nevím, co na to říct, protože řekla bych, že když člověk slyší, že se někdo dostal do dluhu, tak přesně si představuje, že udělal spoustu špatných rozhodnutí nebo jedno velmi nerozumnou třeba investici nebo začal podnikat a prostě se mu to jako nepovedlo, ale že asi jako je nějaká doba, kdy vidí, že to jde z kopce, jako pomalu se tak hřítí dolů, ale ty říkáš, že vlastně pro tebe to byla novinka, že zjistila si teprve při rozvodu, že tady jsou nějaké dluhy a právě kvůli tomu společnému jmění teď najednou ty si musela splácet dluhy, které možná vlastně teda nebyly tvoje. A
co teda exekutoři přišli, zastavili všechen tvůj majetek. Zeptám se, jestli můžeš popsat, jak to pak najednou funguje. Ty normálně třeba chodíš do práce, oni si berou ještě část tvého platu, nebo co se v té chvíli děje? Přesně tak. Oni si berou část tvého platu, oni ti oblepí doma všechno, co máš, žlutými nálepkami a průběžně se prostě u nás střídali a vždycky přišli, že chtějí nějakou částku, prostě teď hned okamžitě, nebo to odvážíme prostě sebou ten majetek. Jo, takže takhle to šlo, až to došlo prostě i k dražbě domů. A potom teda přišla ta insolvence a když tak můžeš to trošku popsat, co to teda znamená? A ta insolvence přišla až vlastně po těch zhruba 10 letech, když jsem nějakým stylem těch 10 let prostě ještě se snažila, vyplácela, kde, co, prostě 100 000 jsem zaplatila, ale prostě nešlo to ustát, prostě už já už jsem asi neměla ani sílu na to, protože jako při tom všem já jsem měla mimino ještě k tomu. Takže prostě úplně fakt situace hrozná. Ještě o to náročnější vlastně. No a já vlastně po tom rozvodu, to jsem se dozvěděla až cílovou částku teprve, jo. To já jsem to viděla v průběhu, že prostě manžel někde něco jako páchá. To už spousta lidí prostě mi tak jako donášelo, řvalo na mě, že naval, zaplať a tak dále. Je, že si chodili za tebou pro ty peníze. No, aj. Jasně. O to bylo ještě výživnější. No a takže vlastně potom jsem se rozhodla po tu insolvenci. No a to funguje tak, že prostě člověk se nechá sepsat, nebo takhle sečtete všechny ty dluhy, necháte si sepsat prostě návrh ke krajskému soudu, tak probíhá jednání u soudu, který to zváží, jestli můžete splnit podmínky, jestli vám to povolí, tohle ten způsob odložení. No, tak mě to schválili. V tu chvíli se stáváte zákonem chráněnou osobou, protože končí exekutoři s jejich útoky. Prostě přestávají narůstat úroky, přestávají mít právo na jakékoliv vymáhání. No a vy prostě v tom časovém úseku, tenkrát to bylo 5 let, prostě zaplatíte třetinu dluhu ve splátkách pravidelných. No a na závěr, když máte splněno, tak soud vynese osvobozující rozsudek, že máte splněno a ostatních dluhů jste zproštění. Takže prostě to byl takový úžasný pocit. Co se připadalo, jako když prostě vězeň opustí kriminál. Prostě fakt lezete na svobodu a jste čistý. Jste úžasný. To chci říct, vlastně to bylo, protože 10 let, říkáš, bylo to splácení a potom ještě 5 let ta insolvence. Ano. Páně, 10 let jako štvaná zvěř. Jo? Co se ti tehdy honilo v hlavě? Jak ti jako bylo psychicky? Protože si myslím, že to muselo být strašně náročný. To bylo strašně náročný. To určitě bylo. Ale prostě člověk už vidí nějaký to světlo na konci tunelu. Už prostě zhlížíte s nadějí ke konci a prostě víte, že prostě vydáte ze sebe maximum, abyste to splnili, ty podmínky, abyste se tohohle toho prostě mohli zbavit a klidně spát a prostě žít v klidu. Bez toho, aniž by vás někdo někde napadal, že někde něco dlužíte. Jak ti bylo potom, když teda ten rozsudek už byl vyřčen, že už jsi volná, už to máš splaceno? Vrátili se k tobě přátelé, rodina, jako změnilo se to, nebo jsi musela jít, nebo ses rozhodla jít jinou cestou? Tohle bylo
Úžasný taky. Jako jedna z pozitivních stránek tohohle toho období byla, že obrovsky se vám protřídí lidi. Že okamžitě víte, kdo je co zač a kdo je skutečný přítel a kdo není. A takže prostě já jsem až na pár výjimek, který bych napočítala na prstech jedné ruky, jsem totálně vyměnila prostě přátelé. Že potom vlastně se mnou zůstali jenom ti, kteří vědí, kdo já jsem, co jsem zač, a nesoudí člověka podle majetku. Je to taková zkouška ohněm pro to přátelství, bych možná řekla, ale díky tomu přesně na konci víš, kdo je ten opravdový přítel, kdo se nebojí té tmy, nebojí té nepříjemné situace nebo prostě toho období a kdo tě bere opravdu takovou, jaká jsi. Takže pak možná je to dobře, že známe tyhle lidi, že je máme okolo sebe a víme, že ať se stane cokoliv, tak prostě oni jsou tu pro nás. Takže to i mi přijde super, že jsi to takhle vlastně viděla, že to bylo takový jako sice nepříjemný na začátku, ale vytřídili se ti ty kamarádi. Mě fascinuje ta tvoje síla, jak jsi vlastně říkala, že viděla si tu naději, to světlo na konci tunelu. Dokážeš popsat, odkud ta síla přichází? Je ti to dáno? Musela ses to naučit? Je to něco, co umíš předávat dál? Já jsem přesvědčená, že já jsem prostě dostala zvláštní dávku energie proto, abych ukazovala lidem cestu z jejich pastí a začarovaných kruhů a ještě navíc, abych tady sloužila jako názorný příklad. Že ať se člověk dostane do jakýchkoliv problémů, tak vždycky existuje řešení, vždycky je cesta ven a prostě já jim ji ráda ukážu. To se mi líbí hodně, protože já si pamatuju, na vysoké škole jsme měli spoustu třeba profesorů nebo docentů, kteří byli jenom na té vysoké škole a neměli ty zkušenosti z praktického života nebo z obchodu nebo z něčeho, co my bychom velmi ocenili, kdyby nám o tom vyprávěli. A ty to máš, byla to asi hodně nepříjemná lekce, co se budem povídat, ale mnohem radši si myslím, že se lidé dnes učí od někoho, kdo si tím prošel, kdo to zažil, pro koho to nejsou jenom slova z knihy nebo teorie, ale opravdu musel si dojít až na to dno a zase se z něj dostat. To je pro mě. A například letos na jaře, když jsem byla v posledním semestru vysoké školy, tak tam zrovna s jedním panem docentem jsme tohleto téma rozebírali nad mým životním příběhem a on mi právě říkal, že moje jméno znamená moudrost a jo, pochází z řečtiny, moudrost, a on mi říkal, k moudrosti obvykle nevede vydlážděná cesta. Takový úžasný slova, to si budu hodně dlouho pamatovat tohleto. No, ale chtěla jsem říct, že zrovna v tomhletom období, letos na jaře, mi prostě přišel si pokyn z hora, protože já to napojení prostě mám nahoru a tam určitě beru tu sílu a inspiraci a tak dále, ale prostě přišel mi nějaký pokyn, že jsem se dostala prostě do stádia, kdy je na čase svoje zkušenosti předávat dál. A prostě všechno, čím jsem si prošla v životě, tak mám použít pro dobro druhých lidí, který se třeba zrovna nacházejí ve složitých situacích a já jim můžu pomoct, můžu jim tu cestu ven ukázat. Takže proto jsem se rozhodla vlastně se pustit do online kurzu, do online prostředí, aby vlastně co největší množství lidí mělo možnost čerpat z mých zkušeností, prostě, aby jim ta jejich cesta mohla se nějak ulehčit a nějak prostě, abych jim ukázala to světlo na konci, že prostě je možný se z toho dostat.
Mně to přijde úžasný. I dneska ty možnosti přes ten online, že můžeš dosáhnout na lidi, kteří jsou třeba desítky, stovky kilometrů daleko od tebe, protože můžou si pustit potom tvoje videa, obsah tvých kurzů, když jim to vyhovuje, když oni zrovna můžou se připojit, můžou poslouchat, můžou u toho něco dělat, ale mají vlastně ten návod a jednak asi i tu motivaci, ale zároveň návod, protože si myslím, že vidět to světlo na konci tunelu, často když jsme v tak nepříjemné situaci, tak ho nevidíme, prostě nevíme, jak dál a má člověk chuť to stokrát vzdát, protože už prostě neví. Jo, taky sis mohla říct, tak já na to už kašlu, už nevím, jak dál a budu dělat ještě svoje dluhy, nebo nevím prostě. Jo, někdy člověk už neví, jak dál, takže na to mi přijde super, že vlastně ty teď budeš předávat a předáváš už ty svoje zkušenosti a tu svoji cestu, abychom, nebo aby lidé, kteří právě se nachází v těch nepříjemných situacích, abychom si to mohli jako krůček po krůčku následovat a nechat se vést. Kdo tedy, zmínila si prostě složité životní situace, mluvili jsme už o insolvenci. Jaké jiné těžké situace nebo v jakých jiných těžkých situacích by se na tebe lidi mohli obrátit? Pro koho je přímo tvůj kurz nebo tvoje práce, kterou děláš, určen? Tak díky tomu, co mám za sebou, tak já jsem se zaměřila vyloženě na pomoc ženám, které jednak se nacházejí ve finančních potížích a jednak se nacházejí třeba v nevyhovujících partnerských vztazích. Ať už čelí domácímu násilí, psychickému nebo fyzickému, a nebo i když to ještě k tomu násilí nedošlo. To je jedno, protože vím ze své praxe, že spousta žen se zdržuje zbytečně v nevyhovujících vztazích, protože mají strach, že by sami ten život nezvládli, že by sami třeba nedokázali si pronajmout byt, nebo by sami nezvládli vychovávat děti, nebo jo, prostě mají spoustu strachů, které je blokují v tom, aby mohli žít svůj vlastní život svobodně a projevit svůj potenciál prostě tak prostě sami přinést něco světu a prostě, aby byly spokojené a šťastné. Tak raději spousta žen prostě nechá po sobě dupa jen proto, že prostě manžel platí byt nebo jo, prostě cokoliv, prostě je tam ta závislost na tom partnerovi. Takže prostě tady těm ženám já jsem se prostě rozhodla ukázat cestu ven. No a zase tady sloužím jako prostě názorný osobní příklad, že prostě to jde, je to možný prostě. Je to asi jeden z nejtěžších takových životních situací, ale jde to. A myslím si, že jako ženy máme silnou intuici a takovej ten červíček prostě nám říká, hele, takhle to není dobrý, mělo by to být jinak. A jenom tam překonat ten strach a najít tu odvahu. A zase je to mnohem jednodušší, když mám po ruce někoho, kdo to už zvládnul, kdo tím prošel, kdo mi ukáže, kdo mi vysvětlí, protože přesně spousta těch věcí, ono to zní jako mají strach najít si nový bydlení, ale může to být obrovský strašák prostě. Je tolik argumentů, když nám jede potom hlava, která říká a neví, že si nebudou hlasití sousedí a neví, že si to bude lepší. Tady to znáš, to je ta tvoje zlatá klec, tady aspoň víš, na co jsi zvyklá, jo, víš, co můžeš čekat. Nevíš teda, že se to možná ještě může zhoršit, přesně jak jsi říkala, že právě ještě tam nedošlo k násilí, ale prostě už třeba to není prostě dobrý, ta situace. Sofie, jak těmto ženám pomáháš? Tak, několika možnostmi. Jednak ke mně chodí ženy na masáže, na terapie, protože to je další z mých oborů, profesí, z té činnosti, kterým se věnuju už takových 15 let. A
vždycky se dostáváme k tomu, že ženy prostě mají strach a hlavně nemají žádnou úctu k sobě, nemají se rády, prostě ta sebeláska chybí, vědomí vlastní hodnoty chybí. A prostě všechny tyhle ty věci, které by ženě pomohly jakoby dostat se z té klece ven, to tam prostě chybí. No. Takže jednak tohletou cestou přímo, osobně, offline pomáhám. A jednak jsem se pustila teda do přípravy online kurzu, takže mám v podstatě celý projekt zpracovaný do tří velkých kurzů, které chystám od podzima, od října v podstatě. A ještě vlastně jeden minikurs, už tomu bude předcházet teďka v srpnu. My jsme si o tom trošku povídali, o tom celém tvém projektu, mně to přijde úplně úžasný, protože ty začneš minikurzem, že si tě ženy můžou tak i víc poznat, víc tak jako, protože ty působíš strašně mile, úplně jde z tebe taková příjemná, jemňonká energie, ale když člověk slyší, co všechno si zvládla, tak ty musíš mít tak obrovskou sílu, prostě tak obrovskou motivaci, tak obrovskou životní chuť a už jenom pro tohle si myslím, že se jako stojí za to podívat se právě na ten minikurs, když vím, že je to zrovna blbý, ať už prostě v té finanční situaci nebo s partnerem to neklape a jako někde mi to v té hlavě hlodá, že vím, že bych měla jít dál, ale prostě nevím jak, nikdo mě to nenaučil, nikdo mi neřekl kudy. Tak právě je super, že mám Sofii, která mi řekne, jo, za jakých okolností je dobré s tím něco teda udělat a zároveň jak na to. Takže začne se minikurzem a potom popiš ten kurz, protože ty jsi to tak nádherně na sebe navázala i přesně, jo, říkala si prostě od mínusu jdeme přes nuly až do stovky. Popiš to, protože to je jako úplně dokonale promyšlený projekt. Děkuju moc. Mám úplně husí kůži, jak o tom mluvíš. Děkuju. Takže začínám celý ten projekt v podstatě minikurzem s názvem Tři klíče ke svobodě. To bude třídenní prostě minikurs už vlastně v první polovině srpna by měl být spuštěný. No a tam prostě to budou takové základní informace, protože prostě zase, jak jsi teď o tom mluvila, jo, je to prostě jádro toho problému je, že člověk nemá rád sám sebe dostatečně, že si nevěří, že prostě nezná svoji hodnotu, takže prostě po sobě nechá šlapat a dostane se až do takovéhle situace. Takže toho se tam dotknu, plus tam nastíníme už nějakou tu cestu ven, když člověk se dostane až do těch finančních problémů a tak. Já to mám prostě provázaný, já jsem to v tom životě taky měla takhle provázaný, takže proto mám to tak propojené. Já jenom do toho ti skočím, mně to přijde velmi důležitý, protože jako ženy někdy o těch penězích rády nemluvíme. Jo, máme rádi takovou tu hojnost a vztahy a krásné šatičky a spoustu úžasných věcí, ale ty peníze, možná se jich trošku bojíme, protože třeba jim je přiřazovaná víc mužská energie, ale dnešní svět je prostě postavený z velké části na těch penězích, ať chceme nebo ne, může se nám to líbit nebo ne, ale už jako jít do toho s tím, jo, peníze jsou součástí, je potřeba na ně myslet a je to potřeba brát s ohledem na to ten život, což ty přesně děláš přes ty svoje životní zkušenosti. To je nesmírně důležitý a nesmírně jako nápomocný. Takže super, pokračuji, jenom jsem to chtěla ještě vyzdvihnout. Takže na ten minikurs navazuje šestitýdenní kurz s názvem Insolvence jako nový začátek a ten chci spustit 2. října a tam už půjdeme víc do hloubky samozřejmě, ten už bude takový výživnější. Jednak samozřejmě zaměřený na sebelásku, sebehodnotu, ale i ten praktický postup, jak to teda vyřešit
když člověkovi ty dluhy přerůstají přes hlavu a už vidí, že není schopen prostě to nějak rozumně splatit a prostě nějakou rozumnou cestou se z toho dostat. Já tady podtrhnu ty praktický přístupy, protože já jsem nesmírně praktická, já jsem inženýrka vystudovaná, já potřebuji si věci ošahat, potřebuji vědět, jak na to. Takže tohle ženy opravdu berte to, jo, protože kurzu na sebevědomí, sebelásku je spousta. Ale kdo vám dá ten praktický přístup? To, když už vím, že tam ty dluhy jsou, to, když už vím, že to není dobrý, měla bych s tím něco dělat. A teď dostanu opravdu praktický návod, jak na to od někoho, kdo si to prožil, od někoho, kdo 10 let musel zatnout zuby a dostal se z toho, zvládnout to, takže jako super. Pokračuj. A přesně tak, já v těch kurzech prostě vycházím ze svých vlastních zkušeností, jo. Prostě já jsem to dělala takhle, takhle, takhle. Prostě vím, že tudy vede cesta. Takže asi tak. No a tenhle ten vlastně první velký kurz s názvem Insolvence jako nový začátek, tak ten vlastně jsem určila převážně těm ženám, které jsou opravdu v mínusu a potřebují se nějak stabilizovat a dostat se na tu nulu aspoň. Jo, to je opravdu pro ten prvopočátek, prostě než se člověk nějak trošku postaví na svoje nohy, než se trošku prostě zastabilizuje v tom životě. No a potom, po skončení tohoto kurzu, přichází další 4týdenní kurz tentokrát s názvem Staň se královnou svého života. Protože to už jsme tak jako stabilizované a už přijdeme na to, že si zasloužíme něco lepšího. A trošku víc rozvinout tu sebelásku a ještě víc si zasloužíme toho dobra přijmout. A prostě je potřeba učit se to přijímat, to dobro a všechna požehnání, která k nám přichází. A takže proto tohle je jakoby další navazující kurz. No a ten bude zhruba od poloviny listopadu. A na závěr toho projektu mám připravený kurz Cesta vědomé ženy a ten plánuju na svátek Imbolc spustit, takže nějakého 2. února až do 1. jarního dne příštího roku. Tak tohle to je ten velký projekt a ještě mám 3 takový menší kurzíčky, webináře a tak. Zase člověk, aby i fyzickou stránku si udržoval v pořádku a i tu psychiku a prostě, aby to bylo trošku vyvážený, aby jsme pořád neřešili jenom ty problémy a jak se z toho dostat, tak prostě na vyvážení tady mám třeba připravený zábavný webinář pro radost, to jsem to nazvala, energetické šátky královny Sofie, kde vás naučím si vyrobit originální módní doplněk, který má ještě spoustu benefitů, protože ty šátky jsou energetické a jsou léčivé. A skrývá se v nich spousta bytostí, nakonec zjistíte, ale to vždycky až jako překvapení na závěr zjistíte, co tam máte za bytosti. Tak to je jeden zábavný. To zní moc hezky a moc zábavně. Tak je. Učila jsem ty šátky vyrábět děti v mateřské škole a to byste koukali, byli úžasní. No. Další takový menší kurzík mám omlazovací cvičení královny Sofie. To vychází, to je prostě sestava cviků, která dokáže skutečně omladit to tělo zevnitř. Takže orgány začnou fungovat jako za mladá a tak dále. Prostě úžasný a vlastně takový základ je tai chi, Qigong a tyhle ty východní prostě směry. A prostě úžasná věc. No a ještě poslední kurzíček, ten je vloženě z mojí praxe, protože já, když
Dělám masáže, lidi ke mně chodí prostě 15 let a chodí ke mně proto, protože moje masáže nejsou jen takhle dajaké masáže. Prostě dostala jsem do vínku prostě nějaký dar, že prostě jak když položím ruce na toho člověka, tak já tam vidím ty negativní energetické bloky, prostě co tam kde překáží. Takže já ty bloky prostě takhle vyházím z těch lidí ven a místo toho ty lidi načerpají čerstvou, léčivou energii. No, takže odchází jako znovu zrození. A rozhodla jsem se prostě tohle umění, doteku, prostě naučit druhé lidi, ať profesionální maséry nebo lajky. To jedno, prostě tohle může každý používat, každý praktikovat. A vím za těch 15 let praxe, že prostě ty výsledky jsou obrovské s touhletou metodou. No a to jsem teda nazvala kouzlo doteku. Krásný výstižný název. Moc hezky. Takže máš toho spoustu úplně úžasně navázaného. Líbí se mi právě, že spojuješ i ten online, i vlastně offline ty svoje zkušenosti. A určitě dáme odkaz na tvůj webinář pod videjko, takže ženy, které se budou chtít přihlásit, tak můžou, dáme i na tebe odkazy, ať tě najdou, když budou chtít na ty další kurzy se přihlásit, tak ať hned získají informace. Zeptám se, chtěla bys na závěr něco ženám vzkázat nebo ještě jednou pozvat na ten webinář, opravdu na co se můžou těšit, tak trošku nalákat? Určitě vás pozvu na ten svůj první minikurs Tři klíče ke svobodě a tam už vlastně se dozvíte další informace k těm navazujícím kurzům. Ale určitě bych chtěla všem ženám vzkázat, aby se měli rádi. Aby sebe vždycky postavili na první místo a potom až teprve všechny ty ostatní. Potom někde vzadu všechny ty povinnosti teprve. Ale vždycky, vždycky prostě ať si uvědomí, že na nich záleží nejvíc. Nejdůležitější osoba ve vašem životě jste vy, nikdo jiný. A já vím z vlastní zkušenosti, jak to vypadá, když na tohle člověk zapomene. Jo? Do tohohle toho všeho jsem se dostala jenom díky tomu, že jsem zapomněla na sebe, že jsem upřednostňovala všechny ostatní a prostě nechala jsem po sobě šlapat. No, můžu vám říct, že ne, že nestálo to za to, na jedné straně stálo, na druhé ne. Ono všechno má své plusy a mínusy, ale prostě je důležité vždycky mít se ráda a vážit si sebe sama. Krásně řečeno, nechala jsem pár vteřin jenom, aby to ještě tak doznělo, protože to byla opravdu velmi silná zpráva, se kterou velmi souhlasím. Milé ženy, moc vám děkuji, že jste tady dneska s námi byli. Sofie, moc ti děkuji, že jsi přijala pozvání. Jsem moc ráda, že jsem se dozvěděla víc o tvém příběhu. A ženy, mrkněte na minikurs a já se budu těšit zase příště. Ahoj. Já moc děkuji za pozvání a přeju všem krásné léto a užívejte života.